takhle před tebou tady, když kousíček půjdu. Hej. Je tam? Tedlo malé, Ježíš, to je nádhera. Fotíš, jo? Tak musíš poslat fotku, já jsem to nestihl, z mě utekl. Teď mám v ruce goučko tady. Je. To je neuvěřitelné. Kote. Tedlo jedno, když tam někde si rozbiješ hubu. Když nejde display, tak to furt natáčí? Jo. Ale to také nezbytečně řeš tam, že ještě natáčet. Ne, já jsem nechtěl teď kozu. Když teď rozhodnou display, ale to tam natáče, tak zmáčkej to tlačítko na boku zprava. Prava. Asi si rozbiju držku, když v jedné ruce drží mobil, v druhé GoPročko.